V listopadu se uskutečnila další série turnajů projektu VTM. Kategorie U15 si to tentokrát rozdala v Českých Budějovicích, kde se utkaly výběry kraj hlavní město Praha, kraj Vysočina a Jihočeský kraj. V hledišti opět nechyběli rodiče a prarodiče mladých talentovaných hokejistů. Ti totiž stejně jako samotní hráči vznik projektu VTM kvitují. Bylo na čase, aby se pro mládež začalo něco v tomto smyslu dělat. A domnívám se, že je vidět na tom, že čím víc bude takovýchto utkání, setkání, turnajů, tak ta mládež se zase dostane tam, kde by měla být. Plně se vším tímhle souhlasím a jsem pro všema deseti. Já jsem tady s mým synem poprvé, tak vnímám to tak, že to je jako určitě dobrá příležitost konfrontace mezi klukama i navzájem v těch stejných ročnících, to znamená, tady to je ta U15 ročník 2002, takže já myslím, že co se týče, a právě proto jsem se i tady přijel z Prahy dneska podívat, abych viděl prostě, jak si ti kluci mezi sebou stojí, takže z toho pohledu určitě fajn. Určitě to podporuju, mám tady vnuka, šíleně mu fandím, jsem do hokeje blázen a myslím si, že to je dobře, že ty kluci prostě sportují, že se neflákají. Nominace do výběru VTM je v rodinách hokejistů časté téma a pro hráče je to velká motivace. Řešíme to vzhledem k tomu, že v podstatě probíhají nějaké, řeknu, přípravné kempíky takový, že se sejdou ti kluci už vlastně dneska tady nejsou poprvé spolu, že to tuším po třetí. Teď je to poprvé na nějakém turnaji, nicméně už jak v loňské sezóně, tak i v letošní sezóně už mají za sebou několik takových mini soustředění, to znamená, bavíme se o tom, samozřejmě tak pro ty kluky je to řeknu nějaké ocenění té jejich práce. Kolikrát já to vnímám i z toho pohledu, že se těší i na nové lidi, protože přeci jenom říkám, začínáme třeba na Slávii, jsme tam od malá, ale to je problém všech kluků, jo? To znamená, od malička jsou v jednom klubu, mají tam ty samý trenéry, mají tam ty samý kluky, to znamená, on se těší především i na tu novou partu, na novýho trenéra, takže jo, určitě je to pozitivní. Myslím, že to pro každého hráče, včetně mého vnuka, čest, že ve výběru může hrát, protože ne každý se do výběru dostane. A ne každý tedy má možnost ukázat všechno to, co se naučil, po případě ukázat i, že umí něco víc. Myslím si, že je šikovnej, kromě toho, že teda chodí na tréninky, tak ještě doma posiluje. Když jsou u nás na prázdninách, tak i o prázdninách posiloval, běhal, prostě je do toho zapálený. Hráči v kategorii U15 už jsou na dobré úrovni a předváděná hra se rodičům na turnajích líbí. Já se domnívám, že na to, jak je začátek sezony a výběr je zatím málo sehraný, že kluci se nacházejí čím dál s přibývajícími minutami, kluci stále více o sobě vědí a domnívám se, že až bude druhé utkání, takže to bude úplně zcela něco jiného, než to první, které jsme vyhráli 2-0. Myslím, že to má už docela slušnou úroveň, protože přeci jenom ti kluci, když jim je dneska 14 let, tak už se tomu věnují 2/3 svého života, takže jde vidět, že už jako ten hokej už umí hrát na ten svůj věk, umí docela slušně.